chce opustit život? Staň vratře a následuj mě. Zaslíbený Bohu. Rozboha ti odpustí slabost. Slabost je nám vrozená a opouští tělo, až když hnije v zemi. Zbloudil. Toto těžké provinění. Hodně se změnila. Ani ty už nejsi ten chlapec, co od nás odcházel. Musí být potrestáno. Tady jsou lidé jako pohani. Neznají zákony tvého řádu. Věděl jsem, že přijdeš. Můj Bože, proč jsi mě opustil? Historické drama Údolí včel. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.